Vypadá to, že asi přežiju tuhletu hru. 18 sekund a ještě mě nikdo nenašel. By the way, hrajeme infekci. Za kempe nám rejka. Já si myslím, že tohleto hru jsem poprvé vyhrála až teďka. Ne, že by mě to těšilo, ale těší. A já jsem Naki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme banana eat. Žádný update tam není nebo byl, ale to jsme nestihli, což vůbec nevadí. Teďka jste mohli vidět, že jsem poprvé snad v životě vyhrála infekci a přežila jsem jedna jediná dívka, nebo přeživší, chápeme se. Takže to mě celkem potěšilo. A navíc chci vyzkoušet jednu věc, ale to se dozvíme až ve hře. Jinak Veta má na sobě zajímavý tričko. Já ještě do prčic, tak ti ho neukážu. Ježišmarja, už zase Maky nachytá, kurňa. Tak ho neukážu, Veta má strašně tričko. Já ho ještě neviděla, jenom jsem slyšela, že to dělá, takže na to se podíváme. A bohužel tu věc, kterou jsem chtěla vyzkoušet, tak nevyzkouším, protože jsem banán. Takže to si vyzkoušíme v příštím příští hře, chtěla jsem říct díle. Čau, Vendo! Ne! Proč vždycky kam jdu já? Tak se tam vždycky někdo musí spavnout, to je prostě nech... Já nevím, ale já budu sbírat ty coiny. No, vypadni už, ale to není možný. Já tě tam viděla. Čau, Vendo. Kdykoliv kam jdu já, tak tam prostě někdo je s banánem. Ty, to není možný už, ale. Musíš jít furt po mně. Já se jdu tady pro coiny a ty jsi byl tou cestou, kam jsem chtěla jít. Tak máš jít jí nudy. A to byly ty coiny. To mě nezajímá. A jinak viděla jsem zatím jenom tebe nějakýho týpka. A tady jste, pojďte, jeden. Tady si dáme pas. A tady si nedáme pas, protože nemůžu. Víte, co nemám ráda, že a tady si seženem ještě jednou holku, že jo. Týpeček, kam jsi zmizel. Ne, že by to by mě to zajímalo, ale jo, zajímá. Chci říct, jaký je kód? No. Tak chvilku. Vlastně ne, proč ti to chci říct? Kód je 717. Jsi hodná a chceš si odčinit to, že jsi do mě dvakrát kousla. Ale jenom dvakrát, abych mě jako sežer. Ne, právě že ne. Tady jsem čekala, že někdo bude, protože ten týpek to obíhal. Já ho viděla. Určitě jsi ho neviděla. Určitě jsem ho viděla, už do mě bůj. Běž po něm, ne po mně, běž pryč. Jako jenom po tobě, teda jenom po něm. No jdeš jenom po mně, správně. Ale chápeš, chápeš, že je cílem sežrat úplně všechny? No tebe taky, ale přežít, zabít všechny? Ne, ne, dobrý. Vyhnul ses, to jsem nečekala. Ne, měl jsem štít. Aha, tak to bude ono. jinak, kde prostě jsou musím... ty ostatní lidi, ty asi kempy, no, nevím. U toho bych řekl. Musím být už na tebe trošku víc vychcanej, no. To je pravda, tady máme... Běž pryč! Máš tady holku, vem si holku. Já si vezmu boba. Ne. Tu holku jsem kousla, to je pravda. Nejsou tady přikempený? No. Čekala bych, že... je tady někdo, kdo tady kempí. A on určitě nehraje, takže si ho sežeru ještě jednou. To mi vůbec nevadí. Takhle? Mhm, někdo mi někde uklouznul. Kde mi někdo uklouznul, Benoško? Jež do háje! To je nefér. Kud nemůžu stát? Kud nemůžeš stát? Co to je za bug zase? Tam zase seš. Já musím mít všechno zabugovaný, že jo? Ano. Robux se totiž po tobě, jak to říct, spoučil. No, skvělý, no. Makina mě to tady takhle ochcela. Jak jakože to? Vždyť to je cílem. To není cílem. Je, ale týpečku, já tě viděla. Neboj se, já jsem tě viděla, že jsi tam schovával. Chrast. Ještě zbývají teda dva týpci. Ty absolutně nevím, kde budou, takže se kouknem ke konci, protože 100% tam někdo kempí. To nekempí? Divný. Tím pádem tady dám takhle pastičku, kdyby náhodou. Bože. Řekla bych jenom, že ty zbylí dva kempy, co? Já ti to nepovím. Jak jako nepovíš, 100% kempy. Proč bych ale... ti to měl povídat? No já se jenom ptám na tuhle tu konkrétní otázku, nemusíš mi říkat, že... Já nevím, mě se nechce spektate. Jo, týpek tady kempí u těch, u dveří jednej a holka běhá. Holka běhá. A týpek je u dveří, no ten je kempí prostě u dveří, no. Myslím si, že... Ano, vidím. Jo, to je on zrovna, no. No nevadí, tak si dám taky banánek. A běžíme, protože 100% běží na tu druhou stranu, k těm dveřím, protože za půl minuty, kámo, tě stejně sežeru. A hele, týpečka, no tak sežereme i dřív jím. Prej, tě stejně sežeru.
Ona tam, tamhle ten kluk uklouznul, to je ale smůla, co, on ho neviděl. Bída, bída. A jeden. A teda ještě musíme tu holku, což ta určitě běžela k těm druhým dveřím, bych řekla. Nebo taky ne. Ale to zjistíme. Vlastně, Bože. Když to tak vezme, tak Vendobel si jediný, který dělal nějaký questy. Já bych ti rád odpověděl rychlej, ale já jsem dopíjel čaj, takže... No jo, já si jsem si toho vědom, že zase jsem to dělal jenom já, no. A tolčinko, víš to, že tam mám banána, takže stejně kuklousneš, anebo já tě ještě dostínu a sežeru. Bože. Ten banán byl dobrý, lidi. Takže vyhrála jsem, krása, já jsem se najedla, teda jsem trošku předená, to je pravda. Tady to můžeme ukončit, protože Makina se vyhrála, a co? Ne, pojď si mi představit, ukaž mi to triko, já ho ještě neviděla. Koukej, hele, mám hezký maky v kapsičce, já jsem totiž dělal nová trička do Robloxu, takže lidi, když tak si můžete koupit nový trika, jestli chcete mít maky v kapsičce na sobě, anebo můžete mít i mě v kapsičce, taky tam jsem já, jo? Já jsem lepší, jo. Určitě, jinak tohle to jsou tričky, které jsme měli vlastně i v reálu, což bohužel už jako nemáme, že jo, ale což... Je cool, že já jsi to dal po takových letech i na roh. Já si pamatuju, že Pivo nám vždycky psal, že a nebudou ještě ty trička s maky v kapsičce dostupný v reálu, já bych jich chtěl hrozně moc. A já vždycky, no ne, už nebudou, no. Tak aspoň Pivo může mít takhle maky v kapsičce, aspoň v Robloxu. Je pravda, že Pivo mě propáslo. No. Máme escape, pokud se nemýlím. Takže tentokrát bych to konečně mohla vyzkoušet, tu taktiku, sice vlastně mi to jak prdo, měla bych dělat spíš tě questy. Počkat, nejdřív. Je tady vůbec ta věc, ze který se chci schovat. Ten týpek, my jsme hráli tu infekci a byl tam koš, Venda říkal, jako koš, odpadkový koš, jo? A on se schoval do toho odpadkového koše, tak mě zajímá, jestli to opravdu tak funguje, takže já jdu... Do kuchyně, ale počkej, bylo to, tehdy byla mapa jiná, tehdy byla mapa, vím, že ten jo. Doktor. Ježiš, ty vole, zase, instantně se spavne a já vlezu do prvních dveří a je tam. Můžeš mi to kurňa vysvětlit? Nevím, no máš na tom dneska smůlu. Prostě co? Proč? Ale nevím, koš jsem zatím nenašla. Kerry, já už jsem zase dvakrát kousnutej, jako to nejmožíš. Už dvakrát, jo. A já to nejsem, jinak klot je 3,20, teda to pokud je to nějak... Jakože to koš tady není, takže to je smůla. Lidi, zkuste, že já to asi tuhletu hru obecně nebo tohle video nevyzkouším. Zkuste prosím, tý hospital mapě, tak tam je někde koš odpadkovej a týpek se do toho schoval, což mě zajímá, jestli to opravdu funguje. Hele, to stačí prostě jakýkoliv prostě koš na té mapě, tak tam těch košů je tam víc, ale prostě je tam odpadkovej koš a do toho si můžete prý schovat a dát CTRL a prostě jste tam schovaný, jako kdybyste tam... Prostě, jak to říct, se schovali do barelu, no. Byli prostě schovaný, což si myslím, že vlastně vždycky, když jsme hráli tu mapu a měli jsme tam, pokud jakože dva banány nebo infekci, tak si myslím, že takhle možná ten týpek vždycky nějaký vyhrál, že jakože proto jsme ho nemohli najít, protože jsme vždycky lezli vlastně do těch skříněk. Což je pravda, že teďka jsem vyhrála já i na skřínky, i když okolo mě chodili, ale nikoho to nenapadlo se tam podívat, protože jsem byla tak jako dobře natočena, ale to je detail. Jinak, chybí nám je to kolečko, Dorty, vidíš, Dorty, že jsem taky vezla teďka k banánovi, no to je vřetí. To je vřetí, to nevadí. Jedno srdíčko kaput, to nevadí. Jinak stále jsem nenašla ty, kam můžu napsat kód. Já taky ne, jsem to předtím nenašel, ale já už kempím, protože nikdy nevíš. 327 jsem super. Myslím, že říkala. Ano, 327. Tím pádem nám chybí Dort, což Dort nemáme. A tady Dortíček a tam Dortíček. Oni vůbec nechodili ven? To nevadí, teď tam vlezem. Banán je tam. Tak to vezmu tudy. Vezmeme to tady doleva. A teďka mě chytí. Banán je velmi, velmi zkušený. Banán je zkušený. Velmi, velmi zkušený. No, i buto. Už jsem byla zatím, jsem mrtvá. Ne, tak jsem se nějak baglo. Ten banán je fakt dobrý. Já jsem zrovna tady, ahoj. Já jsem tě viděla, že tam asi budeš. Ahoj. Že tam byl vidět tvůj banán, ale jinak dobrý. Dobře. Jinak očividně všichni mají po jednom srdíčku, to se jak vypadá. Si fakt už jen kempíme, no. Hele, já jsem u toho, u konce, já už tady jdu kempit s Dortem, jo, tak doufám, že to dám. Já jdu k tobě. Teda jdu tady zatím do skřínky, jo, chápeme se.
Protože bych byla nerada, kdyby mě jako najednou teďka sežral, protože tady je taký kluk, který má jedno srdíčko, typka dvě srdíčka a je tu banán. Do prdele, do prdele. Dobrý, jdu tam. On je za náma. Dobrý, já to taky stihnu to i s dortem. Myslím si, že dobrý zákusek na závěr videjka. Ne, dáme si ještě kousek, dáme si poslední hru. Dala jsem. Dáme teďka doktora, aby jsme teda vyzkoušeli ten koš odpadkový, protože to chci, dáme infekci. Escape. Infekci, jo. Ne, když už tak ne, escape. Dneska se nebudeme stresovat, zůstaneme u escapeu, protože, no jednoduše, chceme dneska vyhrát. To je náš cíl. Vážně jsem já, ježiši. No proč tak teďka ty koše taky nemůžu zkoušet, když to víš, co chci zkoušet. Prostě najdi koš a vlez do toho. Počkej, toho nejdřív musím najít. Zatím tady jsou zavý kytky, počkej, dá se schovat jen do kytky. V podstatě ne, ale můžete vidět. Já se spavnu a instantně týpka kousnu. To je dobrý, to jsem rád, takhle se mi to líbí, jako by to mohlo být častěji. Odkovej koš. A ty to seš vidět. Ale je pravda, jako, že ti to nenapadne. Pokud nejdeš přímo okolo, tak tě to nenapadne asi. No jasně. Dobrý, no tak když máme klasickou, tak budeme hrát klasicky. Nenecháme tady lidi ve štychu, nevíš, jaký je kód, mohl bys mi to taky říct, když jsem ti to já řekl. Neviděl jsem zatím žádný kód, ale už mám prvního týpka spapanýho, takže já jsem rád. Cool, já mám dortík, já jo. Dortíček. Maki má dortíček. Už ho nemá. Dobrý, počkejte, už papám, hezky, lidi, pojďte sem, no pojď sem, chlapče. Nemusíš utíkat, já ti neublížím, však jsme u doktora, co bys si chtěl? 652, dobře, jste u doktora. Ano, přesně tak, a už mám druhého chlapce, nádhera. Ty jedeš, Vendo, chápu, tím to chceš oplatit, že? Ale, kdo mi to tady uklouznul? Kdo ti to tady uklouznul? Nějaký no, chlapec. Pojď sem, já si kousnu ještě jednou. Ještě jednou si kousneš? Ještě jednou? Tak po druhé jsem si kousnul, dobrý. Jo. Spokojený. Tak to je super, já jsem viděla ten kód. Kurde, kde to bylo? Ještě jednou bych si rád kousnul do tebe, prosím. Ještě jednou bys si chtěl kousnout. A tady to bylo 6. A nechceš, Maki, že bych si kousnul i do tebe? Tak nope. Dalších 15 sekund, poprosím. No, to nevadím. Nevíš, kde se nachází dort? To nevím, ale vidím, že kde se nachází jeden týpek, tak se hezky tady do něj kousnu. Už jsem našla dort, ale já už tak nic, já jsem si myslel, že jsem ho to, že jsem ho bugnul, bohužel ne, bohužel se tak nestalo, což je celkem škoda. Ale mám ho spapaný, jo, dobrý, dalších 15 sekund, jinak tak ještě 4 lidi. Jinak ty lidi absolutně nedělají ty vogo ty puzzle. To je dobře. Co to je? Aha, další kamarád, děkuju, spapanej. To já nevím, jak úplně totálně v pohodě, vy to vidím. No to já se vůbec nedivím. Už jenom jako 3 lidi a Maki je jedna mezi nima, tak Maki. Mendo. Maki. Mendo. Maki, hezky, ještě dvakrát. Pojď sem, Makinko. Do prdele. Nezlob mi tady. Ale pustím tě, do prdele. Maki, pojď sem. Ale! Maki, haminy papiny. Tak dobrý, já jsem spokojený. Moje pomsta je dokonána. A víte, co je blbý, když všechny ty tři puzzle jsem udělala já. To je to blbý. Ty lidi to nehrajou. Tak mi už... je musíš teďko nabančit. Ne, už vím, proč jsem to nechtěla hrát nějakou tu dobu. Tady je Venda, jo, jinak Venda má strašně hezkýho banána, musí se nechat, je hodně svítivý. Jedna týpečka má jedno srdíčko a druhý týpečka má taky jedno srdíčko a je u exitu. U exitu? A můžeš mi říct, jakýho exitu to přesně? To nevím. Jak jako, počkej, dej se mi přišel, že jsem něco slyšel, nebo je to jen zavírající se dveře, možná, že i jo. Nebo tak mi řekni, kde ta holka? Ta je v nějaký skřínce. No, to je úžasný. Počkej, tady máme ten exit, skvělý. Tak a kde je ta holka? Jo, počkej, ne, vrace, běž do těch dveří. Jedno dveřový dveře, jak jsi byl v té místnosti u toho exitu. Jedno dveřový dveře, tady žádný nejsou. Tady do, jsou jedno dveřový. Přesně ty, a vlevo. Haminy papiny, Venda vyhrál. Musí jo. Nechat, ano, sice jsem mu radila, ale chápu, Venda chtěl mít taky vin jako já, takže jsme si to, jak to říct, pomohli jsme se navzájem jednoduše, takže tak. Sice jsem prohrála, ale to nevadí, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u další videa, takže mějte krásně a čus. Čus.